Takže čau lidi, já jsem můj Smiley a dneska jsem se rozhodl, že natočím hrátky z Google Search. Sorry Hagi, ale protože jsem musel. Tak jo, dobře, jdeme na to, takže třeba to udělat. Když podle mě iPhone. No. Třeba jsem rád. Smradí hle bubičí. Smradí vybrou, what the fuck. Jak říct mámě, že jsem těhotná. Jak říct dětem o rozvodu, jak říct, že miluje, jak říct mámě. Okay. Dobře, takže takhle. Co nic. Tak jo, kluci. 5 přání. Dobře. Okay, ty role. Já jsem chtěla 54. Tak jo, no. Třeba proč se to vyvedí, protože bychom se netopili. Proč chci dělat tu práci, kolik ty vole, to se stihnu, prostě ty chvilky. Já jsem takže tohle už se to líbilo, dejte like, když tak odběr. Takže já budu končit zatím, čau.